To je krásný den. Přímo ideální na to projít něco tomu hajzlovi odvedli. OK. Včera jsem to trefil do dveří, tak dneska to schytá jeho okno. Tak do toho. A třísko! Jo, trefil jsem se, akorát jsem udělal větší díru. Ten přijezdí sráč. Cože? To si kurva děláš prdel, jak si vůbec představit střelný golfovičky do okna, ale si patil lov, ne? Tak, teď to vrátím, pojď sem. Jsem nebyl já. Nebo byl. No tak, sranda, ne? No teď to prdel, ale ti to ukážu, jaké to sranda, jo? Podle tebe ústup kousek. Jsi nešil. Tak, nečum ten míček, čum tamhle. Proč? Nečum sem, čum tamhle. Proč? Tak se na to koukej, když chceš. Na ty buzerante. Co to? Si děláš prdel, ne? No, je to blbý, viď? Ti to prdele, vole, s tebou nemluvím, dej to sem. Sere tě to, co? Co chceš, nemluv s tebou. Táhni, nebo tě přetáhnu. Táhni říkat vedle. Jo, ty jsi střelec, kámo. To je tvé vina. Štěstí, že mám další. Tak, hele. Čuj to. Proč? Protože to nepřestřelíš. To je úplně v pohodě. Mi to půjče, ti to ukážu. Když to tam na druhou stranu. Jasný. Debil, vole, co jsi si myslel? Chytej to. Jo, chytám. Střílej, tady to je. Tak, a teď se třu blbečka. A třísko. Netrefil. Je tam, viď? Že je tady? Tamhle. Nahoře, jo. To tam hodil určitě. Nejde, to není možné, abych se netrefil. No, netrefil se. Běže Vinda. Jo, kreténe, ale tady nic není. Není? Není? Do prdele, já se na to vyseru. Máš do toho, ale mám nápad. Jaký? Dej to tam. Co za děcí, ty vole? To uvidíš. Je. Drž to. Je. Demente. Ty vole, tak co je? Já, ty vole. Debile, co když jsi se mohl zahrát třeba? Ale. Tak nic. Beru zpět, dík. Tak, tvoj pokus. Připrav se. Chytám. A třísko. Poserminou, ty vole. To je možné. Je tady, viď? Tamhle. Cože je tamhle? Jak jsem dostal? Kurva, jak se to vyseru. Prostě lama, no, já ti to říkám furt. Co tam děláš? Jsi ho vytáhnout, vole, běž dolů. Když děláš komeníka, jsi borec. Však já to vím, ne? Můžeš. Ty vole, co tam dělá? Mám ho. Tady vidíš? Vidím, ty vole, jsi celý černý. Jak tebe taky. Tak, a jsme oba černý. Tak, teď si to zkusím já, jo? OK. Teď ty, jo? V žádném případě. Proč? Mám lepší nápad, pojď sem. Co? Vidíš ten strom? No. Aha. Pošle mu hezky pod kytičky. Tady si postavíme minigolf, co říkáš? Jo. Takhle si to dělá. Kráso, to je dřina. Tyjo, to je dobrý job tohle, to bych mohl dělat i normálně, protože jsou z toho dobrý prachy. A baví mě to. No tak dobrý prachy jsou nejsou, kamaráde. A jak to víš, že jsem to dělal, ale... To teda jo. Ale jde mi to uznej. No teda se klidně, proč to šlapeš, ty demente? Tohle, no víš, že teda je. Blbečku. No, vypadá to dobře. A tady ten bordel čum na to si jako uklidíš, hajzle, je ti to jasný. Tady to pěkně bude uhlazený. To jsem naházej. No, vidíš. A pláce je to. Tak co, jak to vypadá? Tak co, jak to vypadá? Takhle, vole. Hezky. No, je to tvrdý. Je to tvrdý, tak jdeme hrát. A kde je jako pálka?
Ty vole, já to nebyl, jaký debil to tam dal. To byl ty, viď? Zabiju tě. Ty vole, nech toho, nevystřel mě. Tam. Mám to. Mám pocit, Protože jsem se posral. To jsem nepotřeboval vědět. S tím, jak seš hrát, jo? No, jasný. Jasný. Jo, tak dělej ty. S tímhle. No, dělej s tímhle. A čum. Čum. Se ukáž. Třísko. Ty vole, ty jsi takovej speciál, to není možný. Promiň. Proč to tam jako házíš, čím teď máme hrát? Debile, vole, za to vyseru. Ježíš tak. No, vole. Co děláš? Mám lepší hru, vole, pojď sem. Vidíš tu díru? Jo, tady. A tady. Tady. Já mám tuhle kuličku. Hezky. Tak hrajem. Jo, ty to umíš. A já taky. Jsme dobrý. Seš lama, ale já to umím. Tak to je můj 4. díl. Mata, jestli chcete, abych točil dál, tak mi to pište do komentářů. Čau.